na to sedlo. Jo, hoši. No, ale to, víte to, to bylo, ne, bylo to bláto, jo, tohle, ne, musíte, nesměj se, Martine, to tě evidentně vysiluje, jo. Ne, ona to bude, hoši, jenom 1/7 vteřiny, jo, a ten okamžik musíte zachytit ten náraz, jo, fakt, jako 1/3, delší to nebude, jo. Pane, lidi, musíte tady dávat bacha, jo, abyste to neprošvihli, jo, bude to frkec, jo, ty to, budeš to fotit, jo, pojišťovnu, ne, jestli to chceš zachytit, tak musíš mít takhle přiloženo, jinak to nestihneš zachytit, jo, dobře si to naměř, bude to frkec, teda, já teda doufám, že hlavně chlapi to stihnou zachytit, že jestli oni ne, tak ty teda určitě jo, takže, chlapi, to je tvůj syn, Honzo? Ano, jo, tak mu řekni, ať si stoupne trošičku na stranu, jo? A nebo ne, pojď stůj tady dobře, aspoň bude mít táta motivaci, jo? Ne, bacha, nechoď dál, dobrý to bude, jo? Pozor, lidi, odpočítávám. 3, 2, 1 a akce. A teď pevně oči. Amen, Martine. Ježiš, promiň. Nestíháte to? Asi jo. Jo, bacha, já se vklíním. A ty nepošlapal bundičku. Ne, já musím takhle mezi ručky. Jo? Ne, mezi ruky. Honzo! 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 Tady potřebuju nohu mezi ruky. Jo? Mezi ruce. Jo, já jsem, to byl jiný jazyk. Aha, promiň, já jsem ti nechtěl pošlapat, jo? Bacha, hlavně už si brzdit, jo, a nepouštěj mě nohu. Jsem tě pošlapal, promiň, jo, pohodě. Sedím, je to dobrý, jo. Honzo, jo, Honzo, můžu na hlavu? Nevadí mě. Vidíš něco? Jo, dobrý. Honzo, jo. Martin, nevadí. Někdo... Nepouští! Čeče, nemáš to nagelovaný třeba? Já mám radši čepice, jo? Dobře, ne, to už tam nenasadíš, hlavně mě nepouštějte, prosím tě, jo? Už to dáme bez čepice, no to risknu. Já jsem se tuhle strašně popíchal, tak si čepice mám radši fakt, jo? Ne, to je přírodní, dobrý, jo? Bacha, chlapi, teď budete dělat přesně to, co vám řeknu, chlapci. Nohy pryč, teď! Hezky, jo? Chlapi, bacha, složitější. Přední ruce pryč, teď! Vy jste úplně bezky, vyhoši. Honza úplně poslední. Chlapi, puste všechno, teda ruce jako, teď! Úžasný. Nebo lidičky, sledujete to? Já teď v podstatě už jedu, že jo? Jo? No já vím, no tak jako úplně, vám se to líbí, ale úplně večerníček to není teda, no. Já to, ne, ale to je kvůli tomu, že my se musíme domluvit, jak to bude dál, jo. Já to myslím, že to tady jasný. Martin, jo, Martin vypadá tak drsně, jo, dostane drsnej úkol, jo, takhle naopak je to drsnější, dostane drsnej úkol, jo. Tady Honza vypadá tak inteligentně, jo. Ne, že by Martin nevypadal. No promiň, Martine, ne, ale někomu, já musím někomu dát ten technický úkol, jo, ne, Honzo, technický úkol spočívá v tom, že ty poběžíš do té nůše a vyndáš tam okud ty pochodně, jo, jsou nějaký igelice, ty to najdeš, jo, a drsnej úkol, Martine, spočívá v tom, že ty poběžíš někam mezi lidi a seženeš oheň, jo, ty ho máš v kapse. Drsaň ho má v kapse, jo? Hezky, když tak pomoženeš inteligenta, jo? Nebo, ne, pomůžeš mu, jsem myslel, tak, já ty drsaně vždycky poznám, jo? Tak bacha, hoši, hlavně, důležitý je hlavně rychle, jo? Protože je to tady hrbatý, jo? Takže mu pomoct, prosím tě, netluč ho, jenom mu pomoct. Chlapci, takže rychlost na prvním místě, do akce, teď! A rychle, hoši. Pomoz mu, Martine. Rychle, hoši. Je to tady měkký, božím se. Jo, igelička, hoši. Jo, to je ono. Jo, ten igelit ale sundáme, hoši. Ne, to cáká do první řady, to lidi nemají rádi. Jo, sundat, jo. Pomáhejte si, hoši. Vzájemně. Jo, to je dobrý. Já to potřebuji. Jo, zapalte.
Jo. Mějte jednu od ruky, to je bohyně bohyně. Budete opatrně, když to budete. Opatrně. Jo, dobrý. Děkuju. Na místa. Jo. A tady na místa vedle mě oči. Martine. Jo, jsi šel úplně někam pryč. Jo. Ne, počkej. Uděláme takovou zkoušku. Chlapci, stoupněte si tak blízko, jak mě věříte. Tak já nevím. Normálně Drsoň tady, jo, a inteligent v prachu. Dneska to bylo úplně naopak. Hoši, ne, já vám děkuju. Já teda děkuju tady inteligentovi, že mě věří tolik. Jo, Drsoň to taky spravil, já vím, no, teď jsme taky říkali, že inteligence tam je. Ne, hoši, uberte tak 3 metry, jo, a půjde můžu na to. Jo, dobrý, to je ono, jo. Ne, lidičky, už tady bude ten konec. Jo, teď to bude vypadat tak. Já začnu žonglovat, vy publikum, prosím vás, budete ohromeně zírat. Jo, potom, ano, to je ono. Jo, potom já žonglovat přestanu, vy začnete ohromeně tleskat. Jo, a chlapi, to bude naše chvíle. Jo, jak začnou tleskat? Já se takhle nějak rozjedu do první řady. Jo, asi od radostě. Jo, a vy máte další 2 možnosti. Když spadnu někam do 3. nebo do 4. řady, tak se nějak nenápadně vytratíte. To si půjde, to jsem viděl. Jo? Ale když to dopadne dobře a lidi budou tleskat, tak se hoši budeme klanět. Dokud budou tleskat, jo, Honzo, furt se budeme klanět. Kdyby to do zítra mělo trvat. Tak bacha, lidičky, konec, je tady, pozor a... Jo, vážené, netleskejte, máte ohromeně zírat, jo, já vám když tak řeknu, jo, vážené publikum, pro tento okamžik se s váma loučí naše žonglérské trio Pepa, Pepa je tamhle, Vojta jsem já, to jo, ale ještě, bacha, Martin, počkat, Martin, jo, loučí se s váma Martin, to byl ten drsnej vpravo, jo, potom lidičky se loučí Honza, to je ten inteligentní vlevo, jo, a nakonec lidičky se loučí Vojtěch, jo, to je ten drsně inteligentní uprostřed, jo. My vám lidi přejeme hezký zbytek dne, hezký zbytek Velikonoc, s Pánem Bohem, nashledanou dnes. Jo, a já se, klaníte se, hoši, já se řítím, stačí už tady, jo, vážené publikum, jo, zatleskejte prosím Drsoňovi, teda inteligentovi, jo, a drsnému inteligentovi. Děkujem, no ty klanějte se, dneska i furt se klanějte. Děkujeme, nashledanou.